Kontrola elektroměru. Při tomto měření kontrolujeme přesnost digitálního elektroměru pro různá zatížení. Při kontrole zvlášť napájíme napěťový okruh z regulačního autotransformátoru a proudový okruh přes oddělovací transformátor a regulační odpor. Měření provádíme pro jmenovité napětí, které nastavíme regulačním autotransformátorem. Přesnou velikost naměřené energie určené pomocí digitálního wattmetru. Naměřené hodnoty elektroměrem určujeme různým způsobem. Pomocí optopřevodníku si můžeme vyčíst hodnoty registrů elektroměru. Elektroměr má datové rozhraní, které můžeme připojit přes převodník do počítačové sítě a potom pomocí programu Meters můžeme si vyčíst hodnoty registrů. Elektroměr má dále impulzní výstup, který můžeme připojit na dataloger a pomocí dataložeru můžeme měřit počty impulzů. Z počty impulzů vypočteme naměřenou energii.